Stezka Českem. Nahoru můžeš, dolů musíš. Pohodový podcast pro horské nadšence, stezkaře a milovníky silných zážitků. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Stezky Českem. Moje jméno je stále Martin, vzal jsem si tady to naše parádní tričko, aby jsem dělal trošku reklamu, protože jinak jsme nejhůř reklamní podcast na světě. A dneska tady vítám nejednou stále dva hosty. Tady naproti mě sedí Ráchel. Ahoj Ráchel. Ahoj. A vedle ní, jasně, to vůbec není za co, to ještě si odpracuješ pěkně. A vedle ní sedí Tomáš. Já ti vítám, Tomáši. Ahoj, já taky děkuji za pozvání. No a já to asi nechám otevřít Ráchel, jestli třeba prostě řekne svůj příběh, protože vy spolu chodíte dohromady do hor, vy rozjezte na nějaké etapy stezky, k tomu se jako dostaneme, ale není to prostě takový úplně jako běžný chození, jako chodí většina stezkařů, který tam potkáš v horách. Tak my jsme se s Tomem seznámili přes organizaci Okamžik, která vlastně sdružuje nevidomí klienty a dobrovolníky a v rámci té dlouhodobé spolupráce, což znamená, když nevidomý nechce sedět jenom na zadku a chce nějak se trávit čas smysluplným způsobem. A Tom je úplně skvělý kamarád a průvodce a on mi tu stezku tak trošku jako mě na ní nahecoval, protože sám jí šel a říkal, já jdu stezku Českem a úplně si vyjdu vyčistit hlavu a jsme si jako telefonovali a on zrovna jako někde šel a prostě a pochvaloval si, jak úplně se stává novým člověkem a jak mu to úplně pomáhá prostě i psychicky jako a tak, prostě ta stezka. Když říká, to musí být zajímavý, tak zkusíme něco. No a jsem kdysi zkoušela chodit Tatry a Tom mě jako lákal, že je skvělý chodit na těžko, spát pod přístřeškama, tak jako víc už fakt čundre. No a kdybychom se mohli na ty Tatry natrénovat, tak zkusit jezerky. A to byla první vlastně moje zkušenost se stezkou Českem. Musím říct, že jsem byla velmi překvapená, jak milé, tak samozřejmě pak se ukázalo, že občas trošku i ten terén překvapí nenile. Což je dobře. A poučená. Jo, já jsem si vzala zimní pohory. Co když by se mi zvrtl kotník a pro nevědomí, který chtějí zkoušet chodit, vřele doporučuji, anebo nejenom nevědomí, prostě zkuste naopak ty měkký boty, trekový, ale měkký. Protože jak má člověk kontakt se zemí, tak naopak dělá všechno naturálně tím jako šimpanzi způsobem, že se zápře o tu zem těma prstama prostě, jako použije jako vrati prsty málem. Takový chápavý nohy, jako jo? Chápavý nohy a to je mnohem lepší a mít nezapařený, měkký, citlivý, vnímavý k matičce zemi trošku, protože já jsem fakt měla z těch zimních pohorech, jsem měla teda brutální puchy, my jsme do těch Tater ani už na to těžko pak nešli, my jsme tam chtěli jít a to jsme pak zvolili mírnější způsob Tater, ale stejně pak ještě se nám podařilo vyjít chopok, takže jako koprý. No. Přechod jezerek, spaní v přístřešcích, bylo to vlastně vesměs, ale když se to vezme kolem a kolem před tím rokem, tak to bylo vesměs úplně nádherný, krásný. Takže to máme hned jako něco, co je stejný, protože ten fenomén tuhle z těch jako bod, který, že to, co se dřív chodilo, čím těžší pohorky, tím větší trekář, tak to už je pryč, takže to je vidět, že je podobný. Hele, pojďme začít domů nějakým jako prostě jako nějakou šíleností. Jaký jako nejšílenější nebo nejsilnější zážitek se vám tam stal, protože vy jste šli ty jezerky, pak vím, že jste šli Český Švýcarsko, jste tam vracíte, tak co třeba je takový ten zážitek, který fakt takový ten, tyjo, hele. No na Holubníku asi, teda pro mě. No, byl to asi ten největší kontakt podle mě s tím terénem jezerek, kdy jako ještě Ráchel doplním, tak to podle mě vzniklo tím, že ty jezerky jsme si vybrali, protože Ráchel je má ráda. Určitě to byla její volba, jako jo, mám ráda jezerky, ale přišlo mi, že tam je trošku zkreslená perspektiva, že to nepoznala jezerky jako celek, takže já si myslím, že kdo chodí jezerky, tak ví, že je tam spousta krásných cyklostezek a že se dají projít velmi hladkou nohou. Ale my jsme si řekli, že zkusíme doplnit ten věm těch jezerek a dodržet vlastně tak, jak je trasovaný stezka Českem. Tudíž opravdu přišel ten úsek Holubníků, Ptačí kupy, kdo tam asi byl, tak který je krásný. Který je strašně krásný, takže já jsem ho Ráchel nemohl odpustit. Jasně, že to bych si nemohl dovolit. A tam si myslím, že Ráchel musela být hodně statečná, jo, protože tam opravdu jde se po skalách, jde se po žebříkách, sem tam je to jako ouský. Ještě ten těžký batoh. Ještě těžký batoh.
hůř zvolený bod, jo. A to udělalo průmešel, kde si myslím, že jako si Ráchel musela hrozně šát. Já si doplním, že týden předtím jsme propařili. To bylo prostě sborový soustředění pěveckého sboru, kde po nocích se zpívalo, lomeno šili kostýmy na naše nové vystoupení, to pak se k tomu můžu dostat k detailům, když tak, nebo sbor Gabriel, může, kdo chce, tak může najít nás, ale to byla jedna pařbička za druhou, do toho asi na mě něco lezlo, nevím, nějaký malinký zdravotní jako diskomfort, ale malinký. No a tohle všechno se nasčítalo a plus teda já nemám žádnou nějakou obrovskou fyzičku, já nejsem prostě namakaná, nařachaná, nevím, prostě sportovkyně, která chodí pořád, protože moje hlavní povolání hudba a ten sport je něco, kde se právě můžu odreagovat, vyčistit hlavu, poznat něco nového, vystoupit z komfortní zóny a tak dále. Takže to teda to... Ale já jsem si do chvíli jsem měla pocit, že padám z 5metrový propasti, no to třeba nebyla pravda, nebyla asi určitě. Asi byla v jednom místě, ale hlavně jsme nepadali dobře. Za mnou byla nějaká paní a ta z nás byla podle hlasu teda dost otra. Ježišmarja, takhle udělala, jo. Já jsem si říkala, ty vogo, teď já tady padám, možná jako nebo život a ještě ona je otrávená, že ji zdržuju na nějaký její tady cestě. No bylo to velmi zajímavé, ale jsem zase na druhou stranu jsem si říkala, ty když tady ty dětičky skáčou, jak nic. Prostě proti nám jumpíčkovaly děti, ale hele, mami, a prostě úplně jako bezstarostně. Říkám, tak jako je to bezpečný, nebo to ne, čemu mám věřit těm dětem, nebo tomu, jak se cítilo moje tělo, nevím. Ale zajímavý kontrast. Já jsem měla radši z toho úseku, z těch dvou úseků, co jsme šli Český Švýcarsko, protože mi přišlo rozmanitější. A asi možná to je subjektivně daný tím, že už jsem byla poučenější. A neměla ty za sebou ten týden těch pařev. To taky pomůže. Na těžko, jo. A nešli jsme na těžko, měli jsme baťoch takovej, jako že ubytka byly pod střechama, no. Jo. Že to nebyly přístřešky se stanem. Takže nejsilnější zažitý holubník. A ještě mě překvapilo, co teda musím jako dodat, ten nedostatek té vody. Jo. Kdo jde jezerky v létě, tak a má pomalejší tempo chůze. My jsme prostě nešli 30 km za den jako většina asi stezkařů. Ale my jsme tam, myslím si, že na jezerkách, já jsem se právě na to díval, jsem si to připomínal, myslím si, že tam jsme opravdu max 15 denně. Cože pojď. Ale tak uměrný tomu terénu, jo, protože jsme třeba šli Český Švýcarsko, my jsme se museli začínat v Děčíně kvůli dopravě, tak tam jsme dali 30 za den, když jdeš prostě pohodovou cestou, tak se rozeběhneš a není mezi náma rozdíl. Ale to, co říká Ráchel s vodou, my to vlastně máme jakoby nepatrně jinak a je to opravdu daný tím, že my to tempo nemáme tak rychlý. A my jsme to šli do opravdu docela slušných vedrech. Prostě. Ale ona by jako byla, si myslím, tím nechci, aby to jako neznělo, že někoho odrazujeme, že v jezerkách není voda, jo. Ona tam je, když se dodržuje vlastně to rychlý tempo, tak to není vůbec problém. Ale tím, že jako my se prostě na těch skalách, kde horší cesta třeba občas jako zdržíme díl, je to vyčerpávající, více pije, tak jako určitě není projekt se třeba, že odchází k Mariánsko-horským boudám, tam už jsou různě studánky, ale když se jdou jakoby v podstatě bučiny po těch skalách, tak tam jako těch možností tolik není a první, co nás tam asi vytrhne, je možná hřebínek, že když tam jako takhle sejteme, ten tam zachrání každý. Ne, hřebínek zachrání stezkaři. Přesně tak. Kde jsme to měli ty vosy? Ježiš, ten... Ty byli na knejpě až. Kofoli. No. Hele. To byla knajpa a to teda jsme s Tomem trnuli, jestli mě zase poveze helikoptera, mě jednou teda... Jsem měla výlet vrtulníkem zdarma, přátelé. V 8 letech mě píchla vosa do jazyka, jsem jí snědla s nějakým párkem a mě nenechala dojíst ten párek, to mě naštvalo z toho všeho nejvíc, jako. Pak jsem takové mluvila, že jsem měla jazycek jako třešničku, měla jsem to tady na špičce jazyka, to žigáro. Vlastně mi nic nebylo, ale jak oni se báli, nikdy mě nepíchla vosa na takovýhle zajímavý místo, tak radši poslali vrtulník, i jako záchranka poslala vrtulník. Hele, takže začínáme. Tak zážitek. Začínáme z vesela, to je důležitý. Ale na knajpě se nic takového nestalo a vypila jsem svou kofolu bez strategičky, dost dobrý. A já se zeptám, mě by zajímalo, když ještě se vrátím k tomu, když jste v těch jako skách nebo v tom těžkém místě, jako v tom hlubníku, jak si má. A jak ty to máš potom, když je jako, protože vlastně tam jsou jako opravdu žebříky, jde se tam jako blbým terénem, je to tak, že vlastně jdete pomališ a ty si tu cestu hledáš, nebo to máš, že ty pomáháš a ještě pak moje druhá otázka je potom, když pak jsou tam právě ty žebříky, to vnímání toho prostoru, ty si říkala, že vlastně nevíš, jestli ty děti říkají, že to je v pohodě nebo ne, tak jestli to je tak, že zase to máš, ty vlastně jako to ukotvuješ, anebo jestli to je to, že to nějak vnímáš podle toho, jak se tam jako pohybuješ.
No, jako Tom byl mega podpora veliká pro mě, jo, v tu chvíli. Protože on mi vždycky řekl, co je potřeba udělat, jo. A teď toč nohy doprava a teď prostě se posunu sem, anebo tohle. Takže já jsem věděla, že když nebudu blbnout a udělám přesně, co jako mi on řekne, takže to je prostě nejlepší cesta. On mi nevybírá jako z nedbalosti. Když to někdo třeba neumí, že jo, tak občas omylem vybere prostě horší cestu, nebo že jako je mu to jedno, no, a tak vybere něco, že jo, ale tohle jako fakt... Ne, jako, ale ta realita je opravdu taková, že prostě to funguje všude úplně stejně, ty se snažíš tu svoji stopu, kterou my běžní trekaři máme nachozenou, vlastně propůjčovat tomu člověku vedle tebe. Okay. Takže jako ty víš, kterou stopu by si zvolil, když bys to šel sám, tak logicky já ji vlastně propůjčím Ráchel. A nejlepší, já si myslím v tu chvíli, že je nejlepší, samozřejmě kolikrát pak zjistíme, že to úplně tak třeba nebylo, ale je to takový to, pro co prostě uděláš přirozeně. Máš zkušenost, že jo? No jasně, to je to, co říkám, já jako vím, kde by ti volili. Je tak jako nejlepší, tak. A je to asi trošku o gentlemanství, přiznám si, když jsem rudý chlap, tak ta stopa občas tak to optimální asi není, ale je to úplně jednoduchý pravidlo, prostě ty víš, kudy by si šel, tak chceš propůjčit tu nejlepší stopu. A někdy já třeba možná v tom hysteráku, že jako sama už jsem nějaká třeba se mi převažoval ten batoh dozadu, mě převažoval a třeba to nebylo vůbec tak zlý, jak jsem si to kreslila v hlavě, takže to mě ta psychika mě jako občas trošku zrazuje, mi to jako komplikuje, no. Ale tak jako každému, to se myslím. To je hlava všem, no. Jo. Tak pojďme k tomu, protože už jsme tady šli. Hlava, ta ti dokáže rozložit každýho. Ať v přírodě nebo kdekoliv, ale to je jasný. Boty jsme zjistili, že stejný. Na koncertní pódiu taky, mimochodem. No jasně. A v čem by si říkala teda, že za sebe, teďka z hlediska tvýho, v čem je ten největší rozdíl jako pro tebe? Rozdíl mezi čím? Mezi prostě třeba Tomášem, když jdete, a tebou, když už máš ten den, jak jdete, nebo ty zážitky, tak v čem by si říkal, že je ten největší rozdíl? Těžký, to jsou sami těžký otázky. Já se jenom ti do toho skočím, co k tomu můžeš promyslet, jako co mě třeba ty na ty otázky přijde zajímavý, jako ty si z toho asi, Martine, v podcastech kolikrát všimnul, když se s někým bavíš, tak běžně je dobrý si odčárkovat, kolikrát zazní slovo, to byly úžasný výhledy a podobně. My strašně máme naučený tu přírodu vlastně vnímat, že jo, skrz ten vizuál. No. Jo, a je dobrý si to jako představit, že to se úplně odřízne. A jako Ráchel to má podle mě tu krásnou bohatost, jak to na rozdíl od může vnímat, že spoustou prostě jiných smyslů. To je moje další otázka právě, protože to by mě zajímalo, protože víme, že vlastně, když je nějaký ten smysl upozaděný, tak ty ostatní jsou posílaný, tak který je ten smysl, jako kterým to vnímáš nejvíc ty hory? Asi sluch a pak hned za ním je hmat, samozřejmě ten terén, že jo. No. Vůně tam jsou taky, ale na ty já si zas až tak moc nepotrpím, jako třeba některý další nevědomí, já jsem víc sluchová než čichová na ty smysly na tu dálku, jakoby. Užívám si ptáky a zatímco to mi říká, co kam mám šlápnout nohou, tak já mu zase říkám, co to tady zpívalo a řeknu, ale tady jsou jehličnany vpravo, ne? Jo, jsou. Jo, protože tady zpívá Síkora Uhelníček a ta nemůže zpívat odinut než z jehličnanů a podobně. Takže vlastně se dá ta krajina i tím sluchem hezky vnímat, no. A jak pro tebe teda zní ty hory? Jako majestátně kolikrát, no. Jako ten vítr, že jo? Jakože všechen zvuk, co se tam rozlejhá, je malinko jako basovější, než když člověk je v nížině. Víc se to tam prostě rozléhá všechno. Je tam cítí ten prostor, nebo naopak, když tě obklopí ty skály, ta soutěžka v Českém Švýcarsku, jak se jmenovala, tak mi to vypadlo. Když jsme se stoupili až úplně dolů a úplně nás obklopovaly skály teď na tome. Je to, když se jde přes mezní můstek v Českém Švýcarsku, který vlastně rozděluje tu Ermandu, která je zavřená. A teď si taky nejsem jistý, jak se jmenuje ta druhá, teď mi to taky vypadlo. Ale je to přesně to, že se jako prudce se jde dolů. Kamenice, že jo, tam teče se to jmenuje. A tam tě strašně jako obklopí ty skály, úplně ti to dělá podle mě naprosto jiný sluchový věm. Jo, to je... No, jako skoro klaustrofobii. Ono se říká, že stačte nevědomýmu hůl do kýble a způsobíte mu záchvat klaustrofobie. To je docela dobrý. A nebo ho strčte do soutězky z Českým Švýcarsku. Já teda klaustrofobii nemám,
Ale řekla bych, že klaustrofobikovi nevědomímu, nevím, jestli vědomímu, to fakt nemůžu posoudit, ale nevědomímu klaustrofobikovi bych to radši nedoporučila, ten malinký úsek, to sestoupení do té soutězky. No. A tady myslím, že je ten krásný rozdíl, že mezi náma. Já prostě díky vizuálu vím, že tam vlastně nejde úplně o tu klaustrofobii, ale tím, jak jako opravdu ty skaly tam máš blízko, jsou vysoký, oni na tebe jako dejchají tím chladem, to se asi každý jako zkusil, tak tam prostě už to vnímání té reality máme každý nepatrně jinde, si myslím. A co na mě nepůsobí jako klaustrofobie, tak na Ráchel úplně běžně může. Že jo? To jsou i věci, s kterými vlastně kalkuluješ cestou. Ale já jsem byla v pohodě, mě to přišlo hezký, krásný, naopak je fantastický. Hlavně jsme viděli, že na druhém konci už čeká večeře, a my jsme tam končili, takže to pomáhá. Ale až umělecky inspirující věm, jo, už já jsem si říkala, jak by se tohle dalo zobrazit ve stereo, víš co, a takovýhle jako hezký myšlenky naopak jsem měl tam. To je super. Hele, a když teda my jsme tady jako dotkli, se několikrát ty se věnuješ jako velmi, velmi, velmi hudbě, vlastně tě provází celý život, tak ještě když zůstaneme u toho vnímání. Tak 1000krát jinak asi bych to rychle shrnula jednou větou. No, a jaký je pro tebe rozdíl vnímání třeba té hudby a těch hor? Je tam jaký? Hudba je hodně široká, já bych spíš řekla, hory by se daly zobrazit hudbou. Znáte třeba od Ennii Memory of Trees? Tak budeme se tvářit teďka s Tomášem, že jo? Známe Ennii, dovedeme si to asi relativně představit. Nevíme, na který song teď cílí. Najděte si Ennii Memory of Trees, puste si to a zaměřte se sluchově, jestli vám to ty hory připomíná. Možná dáme do popisu podcastu někam, ne dolů, jíme podcast a víme, o čem je řeč. Nebo Oldfield a Top of the Morning. Další horská píseň pro mě, která mi zobrazuje hory úplně krásně. A já bych taky dokázala nějak si myslet, kdybych teďka to měla zobrazit do nějakého hudebního útvaru, tak taky mě jako napadnou různý basovější tóny, míchající se třeba se zvukem i třeba toho větru, nebo a zároveň takový jako svěží, třeba opakující se motivy někde nahoře v diskantu, nevím. No, třeba. Tomáš, když jsme si psali, tak on říkal, že vlastně jeden, ne cíl, ale jeden ten důvod, nebo proč se vlastně jako vyráželi, bylo to posunout se vlastně z těch cyklostezek a dostat se jako dál do těch hor, jako do těch. Tak proč takhle posouvat, jít do toho jako diskomfortu, do toho, že vlastně jdeš do té soutězky, pak tam někde vysíš na žebříku a takhle. Co je ten důvod? Jako já bych úplně neřekl, to mi když tak Ráchel oprav, nedobrá diskuze mezi náma dvěma, úplně nevím, jestli to vlastně diskomfort, možná. Je to určitě vykročení z komfortní zóny. Je tam riziko diskomfortu, to jo. Ale asi se to snažíme držet tak, že jako diskomfort prožívat nechceme primárně, si myslím. To nikdo už děje. O tom diskomfortu to je jako, myslím, pro nikoho ne. A takhle, no a ta bohatost je podle mě o tom, že jako si to chceme posouvat, prostě poznávat ty hory ze všech stran, jako jo, a je krásně, když si je můžeš jakoby v zimě projet na běžkách, což jsme letos začali taky dělat. Ty hory jsou vlastně úplně jiný, jako ten sníh tě změní to z pohledu akustiky, jestli si pro Ráchel, vlastně ten je úplně jiný. Vy třeba, že jo. Najednou těsnější. Když jsou zlehlý, jak jsem říkala, a když je sníh, tak najednou všechny zvuky jsou změkčený, takže působí naopak těsněji ty hory, jako těsně svírají. A když to jedeš na kole, tak prostě neprožiješ ten holubník, že jo, jako tam asi. To je jasné. To není cyklostezka, takže je to spíš o tom, jako větříček cesty, každý má svý a jde o tu pestrost si to jako poznat podle mě ze všech těch stran, co ti to jako reálně nabízí. A... Jo. Takže dává to smysl. A pro mě i jako ten relax, to psychický, jako naopak tu psychickou pohodu, kterou mi to dává jako protiváhu k tomu zaměstnání, kolikrát sedavýmu, který normálně dělám, že jo, tam sedím u piana nebo sedím u počítače a koriguju nějaký noty, nebo sedím na židli a poslouchám žáky, učím je a tedy. Takže když se takhle dá prostě vyrazit na výlet i třeba do těch hor, tak je to moc fajn. A musím říct, že sport je jako rekreace úplně top number one pro mě, jakože nejlepší kamarád, který mi pomůže právě vypnout tu hlavu, vyčistit se fakt duševní jako hygienu, nebo jak to mám říct. Až takhle bych to vnímala. Takže jo, výstup z komfortní zóny, do toho patří taky, ale určitě nejen, no. Takže to dává smysl se posouvat. Jo, určitě. A mějít tam.
Já teďka bych pár otázek na Tomáše, protože ty si vlastně tu stezku, jak říká Rachel, si prošel jako za sebe, tu severní tev, a ty si vlastně jako napsal, že pak jsi jako cítil jistý, že, nebo jako, že máš ty zkušenosti, abys pomohl tomu druhu. Co to obnáší vlastně, když tam jdeš s člověkem, který ho tím jako provázíš? Hele, asi to obnáší za mě, jakoby, víš co, já jsem takovej plánovitý typ v povaze, což si myslím, že úplně, co si právě myslím, že ne, vždycky v životě štěstí začíná to přicházet, ale zrovna docela se mi to jakoby rentuje v tomhle průvodcovství. Já jsem schopný si připravit plány A až Z, jo, takže já relativně předem jako mám tohle všechno připravené a tím, že jsem tu stezku šel, tak relativně jsem se dobře naučil odhadovat terény, co nás kde čeká a věděl jsem, že když na tom plánu A selžeme, tak jsem hned věděl, jak se zachovat, že plán B bude možná cyklostezka někde o 2 kilometry níž, když to nepůjde. Já to jsem ani nevěděl, že to... No, to nemusíš vědět, ale... Dobrý. Ale je to... By tě zbytečně to znevozňovalo. Ale vlastně vím, že když vysou opravdu... Hrozně bych ho přemlouval, ať tam sejdem na ty 2 kilometry. Proto si myslím, že to musí být. Takže tyhle plány já nikdy Ráchel nezdívím předem, ale já je třeba sám v sobě mám, takže tohle tam jako hrozně pomáhá. V tom je třeba jako vycvičovat, že já jsem došel vlastně v kuse nějaký 4 týdny a jako tam jsem prostě nabil tu jistotu, že když jako za 4 týdny to ujdu v kuse, tak jsem věděl, že bych mohl zvládnout být prostě na jedné etapě fakt tím dobrým parťákem, který absolutně nepotřebuje řešit sebe a může tady být všim vlastně pro toho druhýho. Jo. Teď vlastně jsem trochu neutek z otázky. Ne, protože trošku zapomněl vlastně kam to mě otázka je právě to, v čem to znamená být tam pro to druhýho, takže pro tebe je to plánování. A nejen to, je to určitě to plánování, to je taková ta věcná část, že jako se nějak snažím vždycky tu cestu naplánovat a rozfázovat ji, jak si myslím, kolik kilometrů v rámci toho terénu pro nás bude reálný ujít denně. A je to prostě jako diametrálně odlišný, než když si to plánuju sám pro sebe. Jo. A řešíte to třeba, diskutujete to s Ráchel, jako tuhle co? Jo. Vypracoval itinerář na dny. Je to tak, já to jako by celý připravím, ale pak to pošlu Ráchel a teď si řekni, co chceš. Jo. Počkej, a pojďme si to říct konkrétně. Bude připravit všechno, kromě té cyklostezky, celou ty 2 kilometrní. No to ne, ty plány B až Z, ty já už mám napsaný jindy. Jo, já jenom zveřejním ten plán, a který považuje za ideální. A je nutno podotknout, že jako Ráchel byla vždycky statečná, zvládli jsme to, vždycky jsme se drželi jenom Ačka. Fakt si myslím, že nikdy nedošlo ani na Bčko, natož na Zko. Jo, takže mě to dává aspoň trošku jako ten pocit pro to moje ego, že mám pocit, že se docela daří mi už jako trefovat do těch vzdáleností, že asi jako vím, co čekat. Podařilo se vám třeba na základě toho, jak vy vyrážíte, takhle třeba prostě, když to pak se bavíte v té komunitě, že třeba vyrazil někdo ještě třeba prostě takhle jako Ráchel, ještě někdo, kdo se třeba chystá těho. No. Ale Zatím jsem jenom na jezdce Holňový nasadila brouka do hlavy, ale nevím, jestli vyrazí. Já se přiznám, že jako Ráchel byl trošku můj pokusný králík. To zní hezky. Ale mám jinak spoustu komplimentů, to se nebojím. A já bych to rozhodně asi chtěl rozšiřovat. Ale jo, hele, zase buďme upřímní. Já jsem se to jako trošku musel nějak naučit. Jasně. A ano, k tomu opravdu potřebuješ jako někoho, kdo má tu otevřenou mysl jako Ráchel. My se můžeme kolikrát cestou pobavit. Hele, tohle nebylo dobrý, jak jsi mě třeba jako naváděl po té skále. To jsou prostě jako dovednosti, které se nějak musíš učit za běhu. A podle mě se jako nemůže žádný průvodce naučit jak, než že prostě opravdu k sobě bude mít někoho nevědomýho a zkusí se to. A jako na základě tady toho já bych právě tu myšlenku asi chtěl šířit dál, že ta možnost určitě je a věřím, že by se mohl někdo další přidat. No. Přál bych si to a to asi to hlavně jako message, proč já to dělám. Jo. A jako souhlas, protože třeba my jezdíme se sportovním klubem vozíčkářů, jezdíme dlouhodobě a to jezdí jako banda a to je teda jako skvělý. To je prostě jako skvělý. Jo, že když ti pak jako někdo jde rád sám, někdo jde to, ale že tam se jezdí na handbikách, to je jako ještě něco jiného, ale to je jako ty akce právě, jako, že pak třeba to zase motivuje a že díky tomu, že vyrazit třeba 3 vždycky jdu poprvé, víš, jako že nikdy že takhle právě jako ne. Hele, já se ještě zeptám konkrétně, jsi mluvil o tom plánování. Pojďte mi teďka ještě říct třeba prostě, v čem je třeba jiný ten jako den, protože já si dovedu představit, že ty už to zmiňoval, upravený počet kilometrů, pokud tam je těžší úsek, tak se to musí s tím počítat, že vlastně tam strávím asi nějaký další čas prostě. Je tam ještě něco v čem je ten den jiný? Já si myslím, že my se v zásadě moc jako už pak neodlišujeme.
Nebo jako Rachel, máš pocit, že... No, tak většina takových těch prací a organizačních věcí při startu, při přistání, jako je na Tomovi, že jo, že on měje ty oči, jako že se rozhlíží, jestli jsme tam něco nenechali a on vařil vždycky ty kafata a ty kašičky. Ale tohle asi obecně myslím, že i když jdeš prostě ve dvojici, tak kolikrát máš ty činnosti, to se prostě děje, že vaří třeba jeden, já nevím, druhý se válí, je to tak. Jako, hele, jenom se o tom můžeme hádat, kdo to zrovna bude, ale kolikrát to tak dopadne, málo kdy vaří. Co dělá Rachel? Rachel, no, je mi psychickou podporou. A k čemu my jsme se vlastně ještě tady nedostali, to je něco jako gear list. A ona vždycky v gíru má prostě láhev vína. A je schopná celý den v batěhu táhnout láhev vína. Takže já jsem si z ní vlastně udělal vlastní zásobitelku alkoholu a podobně. A tohle to... V neděli v předvečer holubníku jsem vyndala vlastně v neděli taky lahýč. A to nepochopíš. Tady všichni řešíme ultralighty. Na všechno to. A Rachel je vlastně schopná mít celou dobu níst láhev vína. Jako jo. Takže my jsme si ty role rozdělili takhle. To si myslím, že není málo. Jako řekni, která jako hikerka je ochotná jako si hodit ještě do baťohu skleněnou láhev vína. Já takovou neznám. A já taky ne, takže... Takovou neznám. Ale jako takhle. Vidím, že hodně hikerek nosí to, ale já sobě neznám. No, takže pak mě rozhodně nevadí uvařit snídaní, no. Snažíme se to spotřebovat první večer, jako aby jsme si ten start trošku zpříjemnili a pak už... Hele, a to mě zajímá, protože baví ultralight. Přelíváte to do plastu, nebo to neseš ve skle? Ve skle samozřejmě. Já by byla jako kultura, jo. No, kultura. A to si opravdu představ, že jako nám se to někde stalo vlastně v Oldřichovickém sedle, tak tam my jsme se pod přístřeškem spali ještě s 2 holkama. Ty už podle mě měli ujeto víc, my jsme zrovna začínali, tak ty už byli takový, že jo, nalomený, víš, už x dnů jdeš, a my si tam přijdeme, víc suverénně. Vyndáš tam tu láhev, stejně, jo, začneš odvírat, Rachel ještě na nějaký kozí sýr, prostě večer, jak u brousku prostři se. To nezažiješ, jako jen tak. Ale je to dobrý. A to je dobrý, v tu chvíli to za to stojíš. Já si myslím, no a pak, když tam vidíš ten krásný večer v té přírodě, jsme tam sami, v klidu si v 10 večer, jenom tiše tam pijeme víno. Co víc chtít? Posloucháte hory. Posloucháme hory. No. Posloucháme zvířata. A to se ještě zeptám. To se vracíme, což by se nemělo, ale to vůbec nevadí. Protože to i já, vlastně, který nebyl třeba takhle vymětý ten sluch, tak slyším, že večer ty hory jsou jiný, že ta příroda jako usíná takhle. Tak jaký to je pro tebe, když ty to slyšíš takhle strašně moc? No, ty zvuky se jednotvárně zestabilní, jako, že jo. Když tam jsou ty cvrčci a každý zvuk, který je jako mimo tu stabilní jednotvárnou jakoby rovinu těch zvuků, tak je o to překvapivější, že jo, samozřejmě. Takže třeba jsme zažili, ale to teda ne s Tomem, s Českou Českem, ale zase jezdím na tábory, nebo jezdila jsem, teď už ne, pro nevědomí, a tam je takzvaný puťák. Taky se vydaje na vandr, skupinka nevědomých, vedoucí je poblíž nebo opodál a dělají, že tam nejsou, ale. A my jsme vždycky měli za úkol si postavit stany, uvařit si polívku na lháčích a všechno. A teď to stichlo celý. A jenom jsme slyšeli z dálky štěkání srnců. Jo. A to bylo úplně super, protože jako, to si poslechněte někdy. To je tak strašidelný zvuk, ale zároveň jako něco v něm je velmi krásného, jo, slunec obecný. A prostě z těch lesů se to tam jako začalo vozímat. A já ještě jsem měla to štěstí, že jsem magor na takový ty hlas pro tento den a na tyhle ty pořady o té přírodě. Takže já jediná jsem byla v obraze, co se děje, že se nic neděje. A všechny holky, ty vole, co to je? Se něco zabije, se něco sežere, nebo já nevím. To jsou jenom srnci a oni mi nevěřili, jo, to určitě. A pak nám přišla do stanu vedoucí nás uklidnit. Holky, nebojte se, to jenom štěkají srnce, já jsem jako zarostlý učinění. Ale ty vystrašili spoustu lidí, jako srdci, ono se to nezdá, to je docela řev, ne? Jo. Takže to je... Ale ty večery jsou většinou plachy, jsou prostě neškodný, to ale ten zvuk je teda, stojí za to. Tak do utichajícího lesa, tak to je jako samozřejmě masakr. Tak jo, my si blížíme pomalu, jako se lehkými kroky dostáváme ke konci. Co dál? Vy jste říkali, hele, začínají běžky, zmiňovali jste tady kolo a takhle dál, tak zmiňovali jste, že jste chtěli do těch nízkých Tater, to potom teda Rachel říkala, že nevyšlo, tak jaký jsou další plány?
Nebo chcete projít celou stezku severní? Asi je to hodně otevřený, jo. Je to otevřený a my moc jako teďka žádný konkrétní plány nemáme. Ale kdybych mohla poznat ještě nějakou etapu stezky Českém někdy, tak budu samozřejmě ráda, no. Jako relativně v plánu máme ještě cyklovíkend, teďko jeden, to ještě Rachel neví, protože ten itinerář jsem ještě nesepsal. Tak tam trošku jako hrozí, že jsme si možná dali na kole kus té jižní etapy. Jasně. Jo, že bychom možná něco zkusili tam. A to si myslím, že asi to jediné, co ještě letos stihneme. Ale je to spíš o tom čase asi, než že by nám to nedávalo smysl. A která ta etapa by tě lákala? Mně? Mhm. Já nejsem úplně dobrá zeměpisně, takže jako já bych to prostě chtěla poznat blíž. Když už jsem poznala jezerky, tak třeba někdy padnou Krkonoše, protože ty jsem taky jako prošla, tak zjistím jejich tu stezko-českovou etapu. Tak to by mě lákalo asi. Je ta Šumava možná. Všichni o ní básnějí, tak jako někdy, když se tam dostanu, tak budu ráda. Bude dream come true. Dobře, tak to je důležitý snít, to je sn. A já se dostanu, tady máme vždycky 3 otázky na naše hosty. Tak bez čeho bys, a řekl, to můžete oba dva, tak bez čeho byste nešli do přírody? Mám takový tip, tady už zazněl. To by bylo asi hodně prvoplána, i ty to úplně nechcem zmínit. Bez toho bych klidně šla, jako, a když to tak bude. V našem případě bych si troufl teda tvrdit, že jsme možná nešli jeden bez druhýho. No. Jasně. Tady možná to spojenectví dává docela velký význam. Jo, jasně. Jako v mém případě to platí určitě, že jako bych to nedokázala bez Toma. Bez Toma. Takže víno je až na 3. místě. To je až na 3. místě, bych řekla, že ta voda asi je důležitá. No. Dobře. Jakou největší kravinu jste si vzali? To se pořád točíme okolo toho vína, viď? Ne, to nemusí, pozor, protože tam je hrozně velký rozdíl. Kravina je to, co jsem si vzal a vlastně jsem to nevyužil. To, že si táhnu víno, protože ho mám rád a chci si udělat hezkou pohodu, to je něco jiného, jako prostě. Já si taky nosím kafe, to jste zmínil, že taky nosíte, ale kafe jasně, musím dnesku tom vařit, je to prostě těžký. Já ale jsem brala ruční mlýnek na kafe. Ten jsme vlastně taky ani nevím. To je skutný. Tak zvlášť pokud máš namletý, tak to je prostě, tak to už se bavíme, to je ono. A jako já jsem to asi táhnul spoustu navíc, ale myslím si, že zatím byla se ta plánovitost. Takže já bych to úplně asi nehodil do toho šuplíku těch kravin. Rozhodně jsem... Vní trekér, on je kraviny moc nesnese, toho. Nesnese, ale jsem si říkal, jako hele, nevíš, co nás potká, možná kde bude muset nečekaně zakempit, tak jako opravdu jsem toho měl zbytečně moc navíc. Ale úplně sám sebe zkusím omluvit, že to nebyly kraviny. Kdyby se opravdu něco stalo, bychom třeba byli jako rádi, že to tam je. Jasně. No a setkání, na který vzpomínáte, bylo nějaký? Kromě těch paní, co na Holubníku byly nervózní, že by chtěli rychlejš? Na Třebínku tam ten pán, co tam rozdává ty medaile a fidorky, to je moc milý pán. A zase v zimě zase nám tam dával lotusky. To je moc milý pán. Já ho zase vždycky ráda uvidím, když budeme na hřebínku. Pána z hřebínku zdravíme, ten je moc příjemný. A pro mě je to asi obecně setkání s lidma, kde jako ty lidi prostě jako nejsou takový ty, že sklopějí ty oči a utrou si nějakou poznámku, ať už je jako příjemná, nepříjemná, ale to většinou to, co mám pocit, že se ti jako zareje a odneseš si to. Jo, tím, jak jsme trošku specifický, tak já už ty lidi mám rozškatulkovaný, jo. Takových víc než 50% se na nás občas tak zvláštně podívá, když jdeme jako ve zvláštním držení nebo tak si řeknou, ty jdou nějak divně, tyjo, to je zajímavý. Pak tam máš ty lidi, na který víš, hele, jo, jim to došlo, jo, tak možná slečna nevidí. No a někdo na základě toho jako řekne něco hezkýho ti, někdo samozřejmě něco míň hezkýho, jo, ale... Pak jo, že tam prostě jeden kousek a to fakt respekt a to je strašně... Tak měl a to je povzbuzující, no. To je povzbuzující, ale jako já teda si musím postěžovat na Ráchel, jsou vždycky všichni strašně milí, jo. Ale mají jako lidi pocit, že já ji tam chci šikanovat a vždycky mě prostě řeknu, ty jsi teda ale vybral cestu, jako. Tady jsi ho to ani nevím. No, lebo když jsme šli, že jo, z Hřebene Jeseníku dolů, tam se velký dost kamenitý cestě na Ramzovou. Jo. Tam to bylo. A ty lidi to mysleli strašně hezky, jako jo, to je prostě no, takový dobrý vtípek, ale ti jsou pamatuju do dneška. Jo. To zasáhlo.
Ale to víš. A ještě si vzpomínám jednu čupr babku, takovou v sandálích, jakože ušlo 30 kilometrů jako nic tam tu stezku. Na tom sedle druhým v pondělí po Holubníku bylo jakýže sedlo. Sedlo Holubník, čím se to myslí. A tam šla kolem, ještě tam ani nekempila, ona chtěla jít dál, jo. Taková zněla hlasem klidně na 70 nebo něco takového a měla sandálky. Chlubila se, jak má nějakou přesně značku, já teď už nevím, no a prostě, tak tam mě taky zaujala, jako, že musí tu stezku Českem, anebo celkově prostě terén, hory a tak, to musí úplně milovat. Jako relativně to asi o těch lidech, kteří si myslím, že jsou prostě nevyzpytatelný. Ta příroda, když se v nějaký čas pohybuješ, tak tě asi umí taky zaskočit. Ale dá se nepatrně líp předvídat, než lidi přijde. Takže ty lidi ti tam vlastně udělají jako to něco, co si nečeká, jako podle toho, co ti řeknou. Můžu ti. Ale většinou, já mám zkušenosti v horách, že většinou jsou fajn. Jsou fajn, určitě. Ty trekeři v horách bývají většinou spíš fajn. No. A dokonce si myslím, že co se týče turistiky, tak jsme si troufám tvrdit nikdy nenarazili na nějaký. Jo, tak asi ten jeden blbej komentář na tom Holubníku, OK. Ale když už na něco jsou spíš takový ty víc vypjatý aktivity, ale v rámci trekkingu jsme chodili fakt asi milí lidi. Jo. No tak jo, a poslední otázka. Proč chodit do hor? Co by si vzkázala, Racha? No to už jsem říkala. Duševní energii, duševní hygienu, čerpat tam energii, zocelit se, zvýšit si sebevědomí, nadýchat se čistého vzduchu, prostě být v chvilku mimo tu civilizaci svírající, těsnou. No, co víc říct, nevím. To je asi všechno. Tam je. To stačí. Pro mě to asi, prostě mě to strašně pomáhá v pokoře k životu, jo, protože my tady ve městě si furt hrajeme na to, jak máme plný diáře, jak furt něco a když ješ prostě do těch hor, tak zjistíš, že veškerý role upadly, tam úplně dnes si seš manažér, nebo ty dnes někoho nedotknul třeba metář, všichni promokneme úplně stejně, všem nám stojí úplně stejně blbě. A když se tam prostě pak podíváš na ty hory, které jsou tam ty staletí, tak si říkáš, hele, tam se píše ten svět. Ne v tom, co tady kolikrát předvádíme my a řešíme malichernosti, takže ve mě to vždycky posílí tu velkou pokoru k tady tomu všemu. Dobře. Tak jo, tak já vám moc děkuju, že jste přišli do našeho podcastu. Přeju vám, ať vám to šlape v horách. Nevím, co si přeju muzikanti, Racha. Ať to zní, ať to ladí. To říká zlom vás, ne? Užij si to, hezky si to. Nám neřík, jo. Já to si nesmíš pát. Hezky si zahraj. Hezky si zahraj. Tak ať si hezky zahraješ na všech vystoupeních, koncertech, co ti čekají, nebo hudebních. A to by to má ještě přeju, to teda šlapy nadále a budu se těšit třeba někde v horách a nebo někde jde na setkání. No my asi to tež přejeme teda z Tezce. Děkujeme ti za to, co jsi pro ní teda udělal. To jako klobouk dolů. No a myslím, a potřebuju pana Vladiku mimochodem, obdivuju ho, je to skvělý herec a dabér. Nejlepší je jeho kocour. Prostě do mě to taslíte, s tím jsem musela říct. Tak jo. No asi taková poslední message, když se chtěl prostě, že k nám někdo přidat, tak jsme říkali kdokoliv z posluchačů. To je úplně jedno, tak asi jsme tomu určitě odevřeli. A jak by vás skontaktoval? Vymyslíme, že jsme dáme třeba něco do Giprisu. Přeto asi nevajíme, jak přes vás. Ten okamžik možná? Nebo přes vás, přesně. Ale jak říkám, jak z komunity nevědomých, i z komunity prostě kohokoliv jiného, kdo se prostě chce přidat a chtěl by se nějakého toho průvodce. Myslím si, že to jde. Takže. Vždycky to jde. Tak jo. Díky moc, mějte se hezky, ahoj. Taky. Ahoj. A my zase příště nevidíme, ahoj. Stezka Českem. Nahoru můžeš, dolů musíš. Pohodový podcast pro horské nadšence, stezkaře a milovníky silných zážitků.